Ahoj, zdravím vás z dnešního Big Talku. Leo Brichtal, Jenis, vedle mě legenda, Martin Fejnin. A je to teďka trošku takový netradiční, pod děláme tady v parku, aby jsme to trošku uzvláštili, nadýchali se trošku čerstvého vzduchu, ale pak se přesuneme zpátky do kartelu. Ahoj, já vás tady znova vítám. Já se omlouvám, že jsme museli natočit úvod takhle venku. Došlo k malý mystifikaci, kdy prostě někdo jsme zapomněli napsat, aby nám otevřeli, a já mám za týden zápas v kickboxu. Budu mít velmi těžkého soupeře, půjdu vlastně s mistrem světa, s Holanďanem. Takže mě vlastně tady nikdo úplně v tom kickboxu nešetří. Mám třeba třetí zápas v profi a jdu s klukem, vole, kterých má asi 70 nebo 80. Stejně tak já jsem debutoval v kickboxu a šel jsem taky vlastně s několikanásobným mistrem. Asi kolik? 12-násobný mistr Chorvatska. Asi 300 zápasů v kickboxu nebo kolik. A já jsem šel, vyhrál jsem. To je třeba strašně jsem ho zbyl. To je přesně nějak rok zpátky, ne? Rok a no, není to rok zpátky. Červenec, to bylo, srpen, září a bylo to po půlce září. No. Takže to je zhruba 10 měsíců zpět. Ale byl to asi můj jako nejtvrdší zápas. A já si tady udělám teda ještě trošku úvod, co já si myslím, nebo můj úhel pohledu, jaký na bojový sport je. Já si myslím, že kickbox, ne, já to vím, že kickbox je vlastně nejtvrdší sport za mě. Je to tvrdší než MMA. Myslím si, že s boxem asi je to srovnatelný. Van Dam, Tong Po a Van Dam, to byl kickbox, ne? To byl kickbox, no, dá se říct, to byl Muay Thai. A to jsem kámo, to za mě i jako nejatraktivnější. Jo, i nejatraktivnější, je to rychlý, rychle to ubíhá, ale jediný problém, co je, tak v boxu, víš co, že prostě ty máš počítání, že ho vstaneš a on tě furt řeže do hlavy, prostě furt tě řeže do hlavy. V kickboxu se to tak nějak rozloží, i když za mě ty útoky jsou tam mnohem víc, jako účinnější, že prostě máš rozkopaný nohy, kopneš holení frajera do hlavy, to bolí jako svině, že jo, tam většinou, když někomu dáš káčko, tak je většinou na dobro, tak leží na dobro. Sorry, ještě tě přerušuji, vlastně 4 jsi měl v kickboxu, ještě v tom KSVčku to mi přišlo kickbox. Jo, to byl spíš kickbox, no. jo, to bylo. Jenom postoje, jenom nohy, ruce. Jo, to jsme se o tom bavili, já jsem na tom národový. Ve Varšavě. A ty jsi tam dával góla. Já si předpokládám, že to je národní teda stadion. Je, národní. Tak tím pádem tam jsem dal prvního reprezentační gól, no. Marťas, hezky. Já ti ho ukážu schválně. Já ho mám vysoce. Marťas, tady ochutná bahno. Připravili. To jsou brichta bomby, jo? To jsou brichta bomby, kamaráde. To máš podporu do zápasu. Podpořím mladý. Ty krávo! Marťas. Ty už někdy něco chlastal, ne? Co? A co si budeš srát, bo? Marťas. Nikdo mi neřekl, že jsem nedal manuál k tomu, že jo? Já jsem ti říkám, já jsem se o tom bavil, že jsem viděl video nějaký, něco s bahnem, mi přišlo strašně vtipný ten pojem. Já jsem si všiml, jsem tak občas na tyhle, jaký šmakec, bahno. Jako jsem se vrátil vlastně ten momentální humor, takže jsem slyšel to bahno, to mě zaujalo vtipně. To jsme tomu začali právě takhle říkat, protože třeba na jako Instagramu a tak se to nesmí zmiňovat, nebo ti smažou třeba příspěch, když tam píšeš jako krátky. To nalašou. I na tom YouTube, tak to vypadá ten stadion zvenku. On teď se asi hodně zrenoval, ale jestli no, ten národní, tak je. Já tam byl 2009, to bylo jsem tam vola, takže to je. No. Vypadal jako hodně nově. Hodně no, nově. On tam bylo mistrovství Evropy, že? Tak to je jasné. Jo, tak to vlastně tam 2012 jo, to všechno rekonstruovali. A tam co celková kapacita těch lidí, to bylo asi přes 60, jako co tam se dá vyprodat, 65, 70. A bylo to fakt úplně celý komplet nový. Záchody nový. A musím říct, že jsem věřil v Bundeslize fakt no, na přesto zápasů a Frankfurt blázní, všichni blázní, ale Polsko, jako fanoušci, to je, to jsem jako na reprezentační úrovni vůbec zažil, protože ty Poláci, to není jak na těch stadionech, že máš prostě hlavně ten kotel za tou bránou, ty Poláci jsou prostě všichni. Všude. Němci si dělají prdel, jako největší nedávka v Německu je, že jsi Polák, jo. To je, když ti řekneš, že jsi Polák, tak to je, když ti řekneš, že jako jsi skurvy syn. Prostě to jako nic horšího než Polák není.
A oni si z nich dělají, protože jsou blbí a pořád ožralí, no ale ta atmosféra na tom stadionu. Ale to už, co já vím, tak od roku 39. Ne, každopádně. Tam ta atmosféra. Tam to začalo. Možná ještě dřív tam historicky. Tam jsou ty základy. No, každopádně jsi to zažil taky, tam ty Poláci, prostě tam jsou fakt jeden. Jo. Všelý stadion fandí, ale od začátku do konce. No, jak nastupoval ten Arkádius. Arkádius Vrošek. Jo, to je chuligán Legie. Jeden z těch chuligánů a tam normálně to bylo jako... Celý sektor. To bylo jako sundali v klubu, si všichni normálně trička a teď začali pařit. Ne, takže prostě já jsem to zažil jako v tom Polsku, jsme tam hráli. Já jsem hrál od začátku a jsem neskočil. Hrál jsem na 2-1. Ale jako ty Poláci, to bylo neskutečný. Ty to ti schválně ukážu. Ty, to nástup jeho. Pošleš to pak Honzovi? Ať to tam dá? A já jsem tam byl mezi nimi a jsem se připojil, ne, po fajtu rovnou. Já to pošlu Honzovi hned, protože jinak na to zapomínám. Jezdíš jakoby nějaký ty hvězdy ze Slaví, ne? Nebo ne, jezdíš. Prostě každopádně na zápas. Patříš jakoby těm klukům, že prostě, jak se tomu říká, já tomu moc nerozumím. Ne, jenom jsem fanoušek no, Slavie, takhle můžeme ale říct. Ale vy máte taky nějakou, jak se tomu říká? Partu. No ne, když máte třeba v Německu, to je, když máš třeba Eintracht Frankfurt má s Atalantou Bergamo. Družbu, no, máme, Slavě, no. Máte kým? Máme, no. Nevím, jestli ti něco říká Sosnovec za Glebie. To je kámo město, asi 100 000, 200 000 obyvatel a ty žijou jenom tím. Tam se narodíš a už máš kerku na zádech, háčko. A už máš, vole, už kerku na zádech. Už máš pískáče a spíš na poli. Jo, zuby, pískáče a už tam to, takže to jsou blázni, ale dobrý kluci. Samozřejmě. No, jo, ale tak to je jako, to je fiktivní, že jo, rozumíš mi. Všechno v Minecraftu a nemajnuj. Hele, jaký je tvůj největší zážitek ve fotbalu, kromě toho, kromě té legendární grilovačky, ale... A dneska žený Čech. Jo. Ne, asi největší... Já se to každý den asi nebude vidět, já jsem 2009 jsem měl tu šanci, že jsem hrál s nároďákem doma v Teplicích, jsem časné kvalifikační zápas proti Slovinsku a já jsem hrál od začátku, bylo snad to po druhý, po třetí s Milanem Barošem, prostě jsem se vrátil ještě vlastně za Eintracht, takže jako teplický odchovanec. Na hostování jsi tam byl? Ne, fakt jsem na přestup, ale byl jsem vlastně reprezentace, jsme ze slovenské kvalifikaci doma v Teplicích, takže vlastně já jsem se vrátil jako do Teplic, jako v Ačku reprezentační, od začátku s Milanem Barašem v útoku, vlastně s tý ještě Jankulovský všichni hrál, takže musím můj největší zážitek hrát doma vlastně v Teplicích před plným stadionem za reprezentaci. Tak to byla zlatá éra českého fotbalu. Ještě jsme vyhráli, no, 1-0, takže jako to asi můj největší zážitek, no. OK. A kolik? Když oni tam asi, že byl nějaký draft, kolik tě bral Frankfurt, kolik se dostal? No to je právě teď, jak jsou úplně celý vystřelený, to bude znít směšně, ale já jsem vlastně byl... Tak inflace, že jo, trošku to. Euro šlo, že jo. To bylo úplně jiný, že jo. To... No a teď já jsem byl nejdražší posila Eintrachtu v historii a stál jsem 3,5 plus nějaký, třeba 3,8 milionů euro. To bylo nějakých 140 milionů korun a v té době, že jsem byl třeba třetí, čtvrtý v době jako... Čechách nejdražší. Kolik ti bylo v té době? 20. Ty vole. Teď si vím, že... Jsi čurák. No a teď to nic není, že jo, 140 milionů korun, to dneska už přestupuje tady Beťko i hráč. No svůj, tak jako... můžem se pobavit o tom, kolik mají třeba v oktagonu zápasníci. A já vím, kdo to určitě klipne. MMA Shorties, vole, kdybych tady... Zdroj, Brichtok, děkujem. A dávejte tam odkaz na Hero, když už něco klipujete. Jinak mě to fakt nebaví, když nepoužíváte furt ve článcích jako zdroj. Takže to je poprvé a naposled. Ale kdybych ti řekl, v oktagonu se jako tam ty platy za jeden zápas, nebo v oktagonu jako celkově v MMA, se ty platy pohybujou... Třeba tyhle 5-10 tisíc euro. Řekneme ti to takhle, měl sračí do Clash of the Stars. Měl sračí do Clash of the Stars, no. Tam by ti zaplatili zlaté. Ale podle mě jako tady ti Octagon dal hezký peníze, o tom se nemusíme bavit. Každopádně ty, když jako seš začínající, už máš nějakou kariéru zápasnickou za sebou, tak třeba 5-10 tisíc euro, takovýhle rozmezí. Teďka v dnešní době by bylo třeba za jeden zápas, řekněme 5-6 tisíc a máš zápasy dvakrát, třikrát do roka
a teď si vem, co je to za peníze, co jako, nevím, to co všechno musíš to, tomuto. A to je vidím, proto mě hrozně jako štve, že v MMA ty peníze jsou úplně odstřelený od všech ostatních sportů, ale přitom ty seš jako nejvíc vidět, že jo. Tady prostě by to mělo být, že třeba sponzoři se na tebe lepí. Já musím teda poděkovat osobně všem sponzorům, který mě podporujou. Strašně moc si toho vážím. Ať už je to, teď omlouvám se, musím si tady udělat ještě reklamní okýnko rychlý. Na kafe zatím. Skočte si na kafe, a tady poděkuju sponzorům. On to tady vyjmenuje. Musím poděkovat všem svým sponzorům, že furt při mě takhle stojí. Nechtěl jsem říct furt, ale jako já jsem ještě že úplně nějaký úpadek neměl, takže děkuju, že furt při mě stojíte, hrozně moc si toho vážím. A já mám jako docela štěstí tady na tohleto, takže to si moc vážím a jsem za to vděčnej, ale vím, že ostatní jiní kluci to třeba prostě takhle nemají, že když bereš, vem si 5 000 euro za zápas, 1 000 euro zdaníš, máš 4 000 euro, to není ani 100 000 a zkusím vyžít. Ty kluci chodí na ale dveře, já to vidím, tak já to každý den vidím, co tam vlastně tomu no obyto, tak víš co, ty to pořád vidíš v gymu, že jo, v Gorille máte spoustu zápasníků. Pochodem, tak konečně ani nikdo neví, proč to tady mám na sobě. Za prvý, ono to pro moc lidí moc neznamená, ale já jsem skončil 18 skončil s fotbalem a samozřejmě, když máš nějaký svůj gym, že, tak jsem pochopil, že to je jako tvůj klub. Takže to je vlastně můj klub, Gorilla Gym. A i když si to kupuješ ten merch, ale pro mě to znamená víc, než pro vás, pro ty fightery, protože já jsem celý život vlastně, když jsem někde byl, tak jsem prostě ty souprovy nosil a teďko najednou zase už někam patřím, takový pocit, že víš, že si to vemeš na sebe, že prostě najednou zase někam patříš, takže proto jsem si to vzal na sebe, že jakoby. Udělal jsi reklamu, hezký, vážím si to. No, za kolik jsi teď přestupoval do Gorily? Byl to nejdražší přestup v Gorile? No, asi jsem tam byl jako strašný. No, ty začátky byly strašný, ale já musím fakt jakoby říct, že jsem měl asi štěstí. Že já to mám asi ve všem životě, když něco začínáš dělat a ještě když jsi byl sportovec a něco ti fakt plně nejde, tak jako je to buď a nebo. Kdyby mi to dali jako trošku sežrat, tak bych se na to možná, si bych to vzdal, měl jsem strašný štěstí na toho Pepu a na všechny ty kluky, že mě vlastně od začátku podporovali, protože musím říct, že to bylo fakt trapný začátky. No. A jak dlouho teď trénuješ? Já nevím, pořádně, řekněme třeba od ledna. Pořádně. Pořádně od ledna? No. A s kým tam třeba spáruješ, Gorille? Já chodím na spárně, to jsou prostě, máš ty skupiny, na skupiny chodím. Uh-huh. Ještě nevím, že nespadu s někým, ale dneska třeba mám od 4 ještě, tak to už bude jako. Kdo tě tam otestuje? To ne, ještě asi nepůjdu s někým totálním fighterem, ale má to už jen koho tam chodí na ty moje skupiny. Ještě si ke mně nevlez teda, asi má ještě trošku strach. Má respekt. Co třeba Tagir? Tagir, no to jsou, tam máme talentovaný kluk, ten Kukia, ten Tagir je strašný zvíře, no. Teď jsem, jakoby, já to začal sledovat, teď, jak tam chodíš každý den, tak už začínáš trošku vnímat. Pochopil jsem, že to je jako obrovský, tam mistr Evropy teď byl. No. To jsem pochopil, jako, že to vyhrál mistr světa. Ne, vyhrál nějaký turnaj. No, já nevím. Třeba teď nechci to, promiň, tak hraje. To moc nesleduju. Ale hodně mladý. Ale jako fakt šikovnej. Já sleduju víc fotbal než MMA. Ale třetí poločas jenom sleduješ. No. No ale teď ještě k tomu zpátky, k tomu Frankfurtu. Teď vlastně měl Messi ten debut, ten dal ten krásný gol, ale ty si ve svém debutu za Frankfurt dal hat-trick. No, to bylo jako asi neskutečný, no. Ale co je to třeba? A bylo ti 20, slušný, jo? Slušný, jste do Frankfurtu a dá tam hat-trick. A on se zdál takový zvláštní, tam bylo, jsi hrál olympijským stadionem, byl jsi tam někdy v Berlíně? Nebyl. Klasický Adolfovo, že jo, to byl Adolfovo stadion, že jo, tam prostě všechno monstro, že ten příjezd, obrovský stadion, atletická dráha, podle mě to na 80 000, myslím, že to bude celý, a bylo tam třeba 55, že jo, a ono se to nezdá, ono to přijde jako, že poloprázdno, mraveniště, hraješ venku, je to takový to odstřelený, ty fanoušky, tam bylo hodně fanoušků z Frankfurtu, a ty jsi taky neviděl, bylo takový, dělal jsem hat-trick, ale bylo to takový jako, co se pak dělal týden potom, já jsem vlastně dal hat-trick. Hned jsem po tom zápase odletěl na národňák, takže jsem vůbec jako nevnímal vlastně tu euforii, která se kolem mě v tom Německu strhla. Ale vůbec. Jako jsem snad jenom 8 v historii nás bylo, co dalo v prvním zápase hat-trick. Takže obrovská věc, že jo. V tu dobu jsem byl nejdražší posila to Frankfurtu, protože šílenství. Prodali na první zápas, další týden 2000 drezů prodali. To vemeš, Fenin. 2000 drezů krát 100 euro. No každopádně pak jsem se vrátil asi za ten týden, ale jsem v pátek, ale jsem první domácí zápas, že jo, a teď nastupuješ, v životě jsem to nezažil, jsem byl kluk z Teplic, že jo, myslím, že vyprodáno, jsem tam hrál od 16 do 20, za 4 roky jsme mě třeba vyprodáno 3x se Spartou,
A to ještě bylo tak vyprodáno, že si ještě přišlo 13 tisíc a nahlásil si 16, jo? Kvůli sponzorům. Ale najednou přijdeš na ten stadion, který je v tom Frankfurtu ještě unikátně zavřený, střecha se zavírací, 55 tisíc lidí, neznáš to a teď prostě nastupuješ na takovýhle stadion, přijdeš si, jste neuvěřitelný, vlastně ty lidi prostě tam úplně žerou, že vyvolávají to tvoje jméno a já jsem tam hned v zápase góla, takže jako to byl asi ten, v tom Frankfurtu asi takový ten nejsilnější moment po tu metriku. No. Okay. To věřím, že to byl fakt hlavně jako silný zážitek. Hlavně to teď zpětně, potom to máš vždycky v životě, když prostě něco přijdeš, tak ty to pak začne jako zjistíš vlastně, co jsi měl, že jo. V tu dobu to nevnímáš, ale teď třeba ty zápasy, to musíš znát sám. Já jsem sám zvědal, jak to na mě bude působit adrenalin v tom MMA, ale já měl zápasy, prostě hraješ zápas, pamatuješ se začátek a pak se nepamatuješ nic skoro, máš takový nějaký mžitky a pak na to koukáš až doma a máš takový adrenalin, že prostě třeba do 8 do rána prostě nespíš. Ale jo, mám to tak, no. Ani se nemůžeš ožrat prostě. Jo. Ty jsi tak prostě... Tak to, tak... Já to mám úplně stejně, já nemůžu ani pořádně, já si vždycky říkám, co všechno s ním, ale pak do sebe narvu jedno meníčko mekáče a jsem rád a pak vůbec nemůžu spát, prostě furt mám otevřený oči, koukám prostě úplně, si říkám, ty vole, co se to stalo prostě. To mám trošku respekt, no, protože to... mám trošku strach, mě říkali, že to na někoho působí, takže to buď je to úplně jakoby sežere, anebo nakopne, protože já jsem mluvil, když jsem byl v tom Frankfurtu, budu mít ten zápas, tak jsem tam už byl, tam to je taky ten zavřený. A ty vlastně seš tam sám, že jo? V tom fotbale pořád tam máš. No, to bylo jako pro tebe úplně něco vlastně, jiného. To bude úplně něco jiného. Já jsem trošku, z toho mám trošku respekt, no, protože já bych to úplně jako... To je ono. A kde je tvůj soupeř? Pane, je takový jeden tlusťoch. Tlusťoch, jo. Ten no, hrál za... No, nehrál. Nehrál? On tam jenom byl v tom, ne, Bundesligu nehrál, má nějaký starty v druhé lize. Takže kecavě. A on no, je... Tak on tam byl, on byl v kádru v Wolfsburgu. Jo. To, když jsi v kádru, neznamená jako, že to, no. To byl kus, seděl na lavičce? To byl i kus to odvol, ale nemá ani jeden stát Bundesli za no. A byly jako ještě nějaký jiný, jako, který oslovili před tímhle jako soupeři? Nějaký, byli, jako no, teď asi říct můžu, byl se rozehraný ten Kevin Grosskreutz. Říkáš mm-hmm. něco? Za Dortmund vyhrál s ním dvakrát titul mistr světa s Německem. Takový obrovský hnusný jako Němec, fakt ošklivý. Jako, okay. Jakoby fakt musí říct jako upřímně, jako bez žádný, jakoby, aby si to vzal člověk nějak osobně. Já jsem si fakt ošklivý, hnusný. Že fakt hnusný. No, fakt hnusný. Ale jako dokázal to strašně moc a to by bylo velký, no. Ale asi si to vyhodnotil, že by to bylo, že jo, asi nemá zapotřebí, že mistr světa má tituly. Pak se prohrát prostě ale s Martinem Feninem. Už si s ním sešli, už to bylo vypadalo, že jo, a pak se odcuknul. Tak třeba tě to chytne a bude z tebe zápasník teďkon. Ale to všechno bude o tom první zápase, no. Kolik je? 36. Viděl bych tam potenciál na zápas Frankfurt versus Dortmund, že ty proti Kolarovi. To není tak velký a ošklivý. To ne, to má kolik? Přes 2 metry. Mm. 15 nohu. A nabídli ti clash, zápas? Jo, já jsem to říkal, nabídli, ale jako nepřímo, protože já mám kamaráda Petra, Pešla dělá, mi dělá merch, mi dělá hodně těm, jak jsem říkal, influencer, jak jsem říkal? Influencer. Influencer, já to pořád nemůžu. A on nějaký pod sebou má a já jsem se s tím klukem seznámil, když jsem držel svoje teplické drezy na charitu a on si to vydražil, mi fandil, tak jsme se sešli na kafe. Pokud jsem byl sympatiák, tak jsem se zeptal, jestli mám třeba já potenciál si udělat taky nějaký trička. Tak jsme taky malý začali dělat a ptali se z nás kamarádi, takže já žádný pořádný merch nedělám, na to nevydělávám nic, takže si spíš kamarádi a jeho oslovil právě ten Jíra se jmenuje, jo. Z toho Clash of Stars a říkali, že jestli by o to nešel, tý době nějaký 300 tisíc a říkám, že vůbec, mě dají 5 kilo, jestli tam přijdu na ten zápas, nechám se sundat v první sekundě, řeknu díky za 5 kilo a zdar. To je slušný marketing, to jde. Bych to asi udělal, ale by to bylo vtipný celkem. A on to 5 kilo nechtěl dát, no. Bys tam to je na hovno, ale to... Bys tam mohl jít na chcený kolejník. Ne, neříkám, já se kecám. Já mu teda věřím, že mu to nabídli, že chtěl bych tam šel a já jsem řekl, že ne, že jo, ať mi dají 5 kilo, ale se tam nechám sundat v první sekundě, ale ani k tomu nedošlo, že jako úplně oficiální nabídku se neměl, ale něco, nějaký náznaky tam byly. A hraješ ještě za ty Řepory, jak jsi hrál? To už kámo, teďko nejde, že jo, já jsem do té nové sezóny. Protože jako ono, ať je to, jak je to, jak ta smlouva s tím OKTAGONem a tam... Ten... Já jsem do toho šel hlavně, protože tam je ten... Za prvý budu to mít dokumentovaný, za druhý to je u mě doma Frankfurtu. Takže já bych do toho asi za jiných podmínek nešel. Já jsem tím, že to je Frankfurtu, tak
jsem do toho šel. Já, takže jako ty fanoušci Frankfurtu zítě tam jako furt mají jako v paměti. Takže tam takový já, co si budu povídat, by tady, když si představit, kdybych já tady na Štvanici vylez, by mě vypískali, tyhle, ještě, kdybych tyhle, kdybych se to ne, vole, to si myslím, to ne. Ty seš legenda. To je blbost, takhle to vůbec jako nemůžeš brát. A já to nemyslím jako tak, že tohle prostě to je takový, já bych tady se asi na to necítil, že jo. Tam v tom Německu prostě vím, že ty lidi za mnou prostě nějakým způsobem budou stát a... Nevím jak na té Štvanici, ale v tom Kleši tam myslím, že bys měl velký hype teda. To bys měl, no. Tam by jako... A třeba pro sebe povídat, tady to, jak je to vedený, já jsem vlastně s tím, ten Octagon připravil ty podmínky, že vlastně mám fakt profesionální trénink, já jsem ze mě stal, a mám to ani prdel skončit ve 30 a teď v 36 skončit prostě najednou se do profesionálního sportu, tak to víš sám. A trénuju 3x minuty, týden jsem trénoval. Mně není 36, brácho. To není, ale... Nevím, ale, 4. Ale trénovat teď 10x týdně, že jo? Jo, to ano. Mám tam občas jako nějaký, že prostě najednou jsem měl, že se nechce. Jsem měl jako nějaký propady, ale jako to není jednoduchý. A to je to fakt je to profi věc, takže jako pro mě to je taková motivace, no. A takže jsi vyřadil teď úplně alkohol, všechno. No, tak... Tak pivko si dáš u telky někdy. Tak každý auto zní na něco jiného, že jo? Tohle je čistý 100 oktan od, vole, od Orlenu. A AD Blue, vole, AD Blue. No, tak jsem rád, že, se, že tě ten sport aspoň takhle nasměroval, no. Jako úplně zase nebudem lhát, asi ne, ale teďkon už, teď jsou ty dva měsíce dokonce. Teď už mám jakoby sám už na krku. Teď už to jakoby, teď už vyřadím. Skoro i úplně šmakyček. Tak aspoň ti to aspoň lehce ti dodal nějaký řád, že jo? Cudziček, nebudu džambulka. Jo, čestý památce, kdo ví. No. Ty vole, víš ne, džambulka. Ivetka. Džambulí, no. No a to jsme zrovna minule jsme tady probírali, že bychom chtěli fight Macura s Richtářem. Ty vole, jak mi to je tak, kámo, tak jsi, no, ještě, já jsem spotkal s Andrejem Babišem, tak teď jenom ještě radšem řekl, kámo, tady to kdo... To jsou jenom legendy tady to znají, kámo, já jsem to hltal, ty vole. Počkej, kámo, to žila, Macura by měl být nové král všech bojových sportů, je první frere, který dostal, vole, takový, a vždycky MMA se vrátil. MMA do podvědomí. Jo, jo, vždycky vrátil, kámo, to kámo, se Terminátor. Do plagátu, vždycky se vrátil, ty pase jedno špinavý. Sežral nějaký bomby a pak se vrátil. Ten dostal pokaždý na tlama, vždycky se vrátil, ale to nikdy neodklepal. To je pravda, to je pravda. To vyrodíš oknem, dveřma a frajer se vrátí oknem. Ale jsi špinavý. To je pravda, to jsem si vůbec neuvědomil. To je nová jako životní jako motivace pro mě. Je, no. Jako Macura Richtář, no, ale to vůbec nechápu, že někoho nenapadlo, protože to by bylo kámo. Já si pamatuju ještě, jak jsem byl malej a on mě nějak, že někdo unes do Itálie nebo někam, pamatuju. No jasně, no. A nová, to nová, to nová to dělala normálně každý večer. Tam přijela. Kámo, tady to nejvíc legendární video, co neješ, jaký tam začne hledat Richtář po tom tom. Jo. Pamatuju si to, jakoby to bylo, a jakoby ona, to bylo včera, ty vole. Nova o tom dělala reportáže, že jo, furt. Tam byli s ním a on tam pod těma oknama, aj Vetko. Ale to nebyla reportáž. Jak viděl jsi? Tak vzal tu kliku, utrž tu asi 200 let starou kliku na Valkánu. Ale stejně, nejvíce mi líbilo, že jo, jak přišel, jak měla to vystoupení Iveta. A jak tam byl, tyhle, ten... Na těch dveřích? No. Jak mu tam roztrhali to triko. Jo, no, jasně, jak tam... To prostě si ne, ty skleněný dveře. No, to tam, no. Jo. Se tam přetahovali o ty dveře. On se vrátil do půl těla. Přesně. Legenda. Beach Boy. Kámo, toho by nikdo nesundal ani, vole, Vémola, vole. Podle ty Kincel by měl problém, tyhle. Kámo, ten kdyby se nasral, tak by Kincela hodil. A udržel by ho podle mě jako na té zemi. Jo, ale tak tam vidím jako vysoký šance, že Macura by byl první člověk, který by tady mohl jako takhle hodit Kincela. Zamíchat si vládnout, vole. Mohl by se stát, on, a navíc on měl i takovou tu, jak se to jmenuje, peak, prostě male peak performance, vole, tělo. Takovej ten, že jo, no, jasně. Dead butt, trošku to bříško. A ten měl... Vlasy nebude bez culíku. Prostě železná brada, prostě... Vydržel, no. Ale ty tady dostal vždycky, po každý návštěv toho konzervace třeba 16 plakátů a vždycky pořád to vracel. Před tím barákem, jakým chodil, že jo, on tam vždycky vyběh pozavrátit a začal prase, hlubit. Jo, ty prase jedno v prvě. Ty prase špinavý. Ty vole, dost od legend, dobytku, už je mi smutno tady. Už je mi z toho smutno, ty vole, když se na tohle jenom vzpomenu. Chybí mi to, no, tady to bylo fakt, ale... A nejlepší bylo, že tohle z toho byl bizár, který nebyl vůbec jako nahraný. To bylo normálně,
tady si věděl, že to je fakt jako od srdce. Že on, tu, že on jí chce. To je pravda. Jako v týhle, jako fakt miluju v tomhle Českou republiku, tady jsou fakt jako úžasný ukazy. A oni jsou jako všude, i v Polsku si vím, že jo, tam, to jo, ale tam jsou, tam a Polsko, Rusko, tam na to budou ještě jako mnohem víc než tady. Tady je dobrý, že se to, jak to malý, tak to Československo, tak nějak jako se to kumuluje a sleduje to každý, ale vem si Polsko, ten Fame, že jo, a ty, tyhle, ty organizace, kde, kde mají prostě Lilliputi vlastní ligu, že jo, tak to je, tak to... Má šampion. Ale dobré. To mi řekla moje žena, to je hláška, nevím, když potkáš Lilliputa, tak ho máš pohladit po hlavě, to přináší štěstí, víš to? Ještě jenom prosím. Když potkáš Lilliputa, že ho máš po hlavě, že to přináší štěstí? Slyšel jsem, no. Jo. To ale... taky znám jednoho kluka, který prej vždycky zavře oči, když viděl Lilliputa a něco si přeje. Tyba, jak jsi to rozvěděl, jaká to se mi úplně, to se mi tohle úplně nelíbí, protože... Žena mi to řekla 3 roky zpátky, já to nemůžu pustit z hlavy, že Lilliputa, tyba, to pořád myslím, já bych k němu přišel a pohledil mu tu hlavu. Kdyby to bez nikdo nechápal. Kámo, já jako... Já tyhle lidi hrozně obdivuju a fakt mám rád malýho Zmiozela. Minule jsme tady domluvili zápas, nebo domluvili zápas v uvozovkách, dá se říct. Ten vlastně malý Zmiozel, co měl v Clashi zápas, ten jeden Lilliput úplně smaznul toho druhýho, tak půjde s normálně Max Green, jestli ti to něco říká. Já jsem to ale možná slyšel, že Lilliput jde s někým. Něco takového jsem slyšel, že tady ten nějaký má být. No víš jo. O tom, jako, že byl zápas tam v Clashi těch? Dva Lilliputy. Trošku jsem to asi... To právě bylo a my máme tam oblíbeného zápasníka Max Greena a tady jsme řekli Lesimu, když tady byl, že bychom právě chtěli. Tam je totiž, se bavíš s těma klukama z toho gymu, s těma fighterama, tak jako oni sice říkali, že se to všichni dělá jako nejdřív prdel, že prostě ne špatně, ale ty zjistíš, prostě to je tady v dnešní době, jak jsou prostě ty internety, tak prostě to převálcuje všechno, že ten Clash. Tomu, já ti říkám, že vyprodali za velkou Auto Arenu, protože víš, co jsem řekl, je to taková píčovina, že až je to prostě úžasný. Jo? Oni se mě v KSV ptali, jako, co je v Česku největší organizace. Já jsem řekl Clash of the Stars. Normálně takhle seriózně jsem to řekl. A oni jako, a co to je? Já říkám, no prostě Bizarre Fighting. Oni ne Octagon, já říkám, ne Clash of the Stars. Jenom no, Clash of the Stars. Vidíš, to je... Ale já jsem potom plival a vši, jako, ale teď musím uznat, protože já... Hele, ať si každý, nejdřív to musíš vymyslet, že jo, takže jako plivat potom, jako proč, jako ten nápad někdo musí mít, takže jako by klobouk dolů, že to vymysleli. A mě se to získalo až v době, kdy byla ta polštářová bitva. To mě to v tu dobu jsem se jako poprvé pousmál, říkám, ty vole, tak tady byl, co? Koleso versus Kryl? Já to neviděl, ale jinak, vím, že polštářová bitva, už to mě samo o sobě, protože jsem se fakt pousmál, říkám, tak to je dobrý. Je aféra teďka, no. Jaká? No, ten Koleso, že zápasil se Žloutenkou, prej. A typu C? Tuším. Jo. To je fajn, no. A byl to docela bloody fight. Já jsem to ještě... Otevřel ho tím polštářem, kámo. A já právě nechci říkat, nevím přesně, kdo mi to řekl v tom gymu, ale byl to jako fakt dobrý náš fighter. Ale říkal taky, že to plival, že to nesnáší, ale že už si kupuje perpervy taky. My máme místa VIP v předních řadách, kamaráde. Do konce života. A žereme to jako, miluju to, jako nic mě nebaví sledovat víc než Clash of the Stars, jako popravdě, fakt. Ještě spíš... Jirku Kára. Jo, Jirka Kára, tak to je legenda, že jo, to je jako o něm jenom dobrým, ale mě nejvíc trend na tom Clashi baví ty tiskovky Before the Clash. Ten turnaj, víš co, jako jo, super, musím říct, že jako dobrý, to mě taky jako baví sám o sobě, ale jsou tam zápasy, víš, kdy jako si říkám... Nuda, nechci. Pak je tam zápas, kdy si zas vole rvu ruce a říkám si bomba, super, ale tak to má každý. Ale když vidím prostě tu tiskovku, tak jsem vole normálně běsnej a těším se, kdo tam bude další proti komu zápasit. Víte, jak jsme to i říkali minule, že, jako, že třeba na tom pay-per-view, že by to nebylo pro nás takový, že když tam seš, tak tě to fakt úplně stáhne. A to vidíš, že jsi začal s tím Instagramem, že jo, teďko... Prostě ta doba naše byla prostě jiná, to bylo prostě čím větší jako dement, tím jako tím lepší. Jsem říkal na začátku, ale ono vlastně dneska už se tomu prostě dneska to musíš přizpůsobit, no. Vím, že třeba těžší kluci dělá taky, že jo, Instagram, třeba Milan Baroš, mu to někdo dělá, mu to nesnáší jako tady ty věci, ale dělá to pro kamarád.
Honza Kolercem, jako prostě jako všichni jakoby se snaží a ty nenaženeš, prostě ty prostě ty fanoušky mít nebudeš, protože ta doba už je prostě pryč, jo. Ne, no, jako neslyšel jsem moc krát, že by někdo řekl, tyjo, Milan Baroš, ty vole, super, víš co to. Ta doba už je prostě to, no. Už to pominulo, no. Když pojedeš do Turecka a řekneš, že jsi z Česka, tak vždycky ti bufo říká, že Baroš, Baroš. Ale myslím, že ta sociální síť tam to prostě nefunguje. Ne, teď táhnou jako dementi, proto... Já taky jsem se dostal nějakých 20. Je teď ten náš podcast úspěšný. Jo, no, to je pravda. Proto jsme tak úspěšní. My jsme moc chytrý a táhneme na lidi, protože jsme dementi. Takže nějaký sledující dostat taky, ne, od vás? No tak to se neboj, Marťas. My tě budeme promovat jako blázni. Ale lidi tě mají rádi, jako takhle to. Já se říš to. Měl tam třeba 50 otázek na tebe, takže to si myslím, že není zrovna málo. Jo, ty jsi... No, trošku jsem legendární, no. A pozor, to ještě největší prdel bude teďko, než už máme dopsáno. Ještě to není to. Knížka? No, tak to budete pod životopis. Vymene se na rovinu, je to s Jakubem Kohákem jsme to napsali, no. Tak to bude teprve žrádlo. A co jste jako, o čem jste jako psali? Vymene se na rovinu, takže to je celá moje kariéra, jakoby i to hezký v tom fotbale, co jsem zažil, jo, samozřejmě tak ten příběh je neuvěřitelný. Pak samozřejmě tam byly věci, třeba nikdo neví, jestli jsem z toho okra vyskočil, vypad, nebo možná taky vyhodil, že může to být z toho stát trestný čin, že jsem ho chtěl zabít. Tady ty věci tam všechny jakoby řeknou, jak byly doopravdy. Víš, třeba tam bude můj bulvární průser a tam bude potom, jak to bylo napsáno, a pak to bude podle mýma očima. A pak tam budou i věci třeba, které vůbec nikdo neví, které jsou stokrát horší. Ale líbí se mi, že si z toho umíš udělat i srandu, že jsi dělal třeba na tu plechovku. Tam je, to se povedlo. Jak padáš nebyl... tam z toho okna, ne? Teď on ještě, no. Tomáš u Faluše teď udělal. To jste neviděli? Zase něco mesimu. Já mu budu dělat teďkon to, já mu teďkon budu právě pomáhat taky něco na Instagramu teda udělal tričko a on, protože tak to, no tady to už vůbec neřeší, tady to tady už vůbec ne peníze, takže s nějakou organizací se domluvil, že udělá trička, aby to šlo pro nějakou nadaci, charitu na děti a udělal tu částku, jsem neplatil, tričko. Já jsem se od té doby myslel, že jako nejvíc legendární je moje tričko do neskáčení Čech, jak skáču z okna. Myslím, že to se nedá překonat, ale on teď udělal tričko s tím, že tu částku se neplatil. Ne, to je, jak to je? Ne, částka taky nesedí, nesouhlasí. Jo. Já to pak to, a teď nikdy to budu zatáčet, tak se vám podívejte. To ale o tobě bych natočil dokument, jako třeba už má Jan Koller dokument, na to jsem se ještě ani nepodíval, ale na tvůj bych se podíval. Koho je ten, koho je režisérka, nejdřív knížka. Ale pak určitě byste měli udělat dokument, protože dělá se většinou, by byl podle, ale musíš nejdřív udělat podle knižní předlohy, že jo, nebo obráceně se to většinou nedělá. Je knížka podle filmu. No, no třeba. To bylo věci, to, hlavně ty lidi, jak to trošku hltají, tak já jsem takovej, jak jsem pak skončil, tak to ze mě nějak spadlo. Ty dva roky jsem se v tom nějak motal, jsem málem potom chcípnul teda, ty dva roky, jak jsem se zavřel sám do sebe. Skončil to IKEMu a pak jsem si jako uvědomil vlastně, že to, co ti trolubu ty média, kam tě tlačili, jako jsi měl pocit, že jsi něco postral, pak se vlastně uvědomí, že to tak není, že vlastně já jsem jako šťastný do svojí kariéru. Samozřejmě mohlo to být lepší, ale taky to vůbec nemusel být tam, že já jsem vůbec nemusel se dostat, kam jsem se dostal, takže jsem si to úplně přetočil, začal jsem si z toho jakoby dělat prdel a uvědomovat si, že vlastně tady v Čechách ti tlačí národ kreténů. Jako lidi prostě vidějí, jsou šťastní, ještě vidějí nad ně, víš, jako trusku, prostě a chtějí vlastně. A chtějí ti o to natlačit a pak si uvědomíš vlastně, že to byla celkem prdel a jízda, no. A jestli se můžu zeptat, s čím jsi skončil v IKEMu, nebo jako co se? Já jsem skončil 2018 s fotbalem, že jsem si nějak, ještě na, asi po 190. to byla hláška. Milan Baroš mi v 21 letech řekl v autobuse na nároďáku, Feňo, ty jsi první frajer, který vole, v 21. Vole, po 10. restartuje kariéru. Protože oni pořád novináři restartovat kariéru. Pořád jsem byl v Bundeslize, bylo 21 let. Já tam hrál stabilně a oni mě pořád tlačili do toho, že jsem jde v prdeli, vole, že musel restartovat kariéru. No a když jsem teda restartoval asi po 120. už v tom Mansdorfě v té druhé lize, jsem chtěl mít klid. U toho kamaráda, jak jsem ti říkal, že teď trénuje Teplice s tím Frťalou, tak říkal, tam v klidu v druhé lize úplně v prdeli, kde vlastně tam i večerky zavírají v 5 odpoledne, víš, tam prostě tma v 5, prostě tam prostě dno, konec, ale jako mladí kluci, můj klid na fotbal. Prostě lišky dávají dobrou nohu. Tak jsem říkal, tam můj klid na fotbal, tak jsem začal, první zápas jsem na gol, další týden byl přátelák, já jsem vole, chtěl vystřelit, já jsem se vomáhl a Frada jsem trefil na hlavu a přelomil jsem se roku na půl. A v tu dobu mi nějak přecvaklo. A říkám, ty vole, prostě já už nemůžu, prostě já už nemám na to znova se z ruku zase vylečit a zase začít. Tak jsem si po Vánocích mu řekl, že prostě nepřijdu, že prostě si potřebuji nějaký čas, tak mi řekl,
Ten si 3 týdny v klidu pak vydáš vidět, tak 3 týdny jsem jenom chlastal, doma sám, zavřený. Jenom jsem si pouštěl YouTube a brečel, smál, chlastal. No a pak jsem teda řekl, že už se fotbal vrátit nechci, tak jsem 2 roky prostě se úplně odepnul od lidí. No a popíjel jsem si. A nakonec jsem teda na to dopadlo, takže jsem byl, jsem dostal akutní zánět slinivky, takže jsem mě vzali do IKEMu za 3 týdny nemocnici a jsem málo umřel. No. Ty krávo, to je silný příběh docela, jsem vůbec nevěděl, ty vole. To jsem taky nevěděl vůbec, ty vole. Tyhle člověče, právě v těch 2 letech jsem si uvědomil, že vlastně docela příjemně, protože jsem najednou, já jsem moc jako mezi lidi nechodil, jsem byl spíš sám, a jenom jsem měl jako by za sebe ze mě spadl takový ten tlak, víš, že něco musíš, no. A proč jsme to říkali? Jo, že jsem byl kvůli tomu ty slinivce, no. Ty vole. Ty krásno, to jsem vůbec nevěděl, no. Tak ono je v takhle mladém věku, když začneš prostě takhle přestoupit do toho Frankfurtu, tak. A hlavně jako ono se to nezdá, ono se zakončil třeba ve 30, ale já jsem začal hrát ligu 16, já jsem byl, no. Jo. No, tak když takhle mladý začneš hrát, víš, to je. To tak hraje, tak nebyla krátká, to máš 15 let. Jako to no ale, jako, já, ale jako říkám, že v tomhle věku ti to prostě zamotá s palicí, že jo, taky. Prostě no jako, ale to právě taky tak úplně nebylo, protože to je větší prdel, že mě si tady, jakoby, to byla jiná doba, teď už jsem, že jsou Instagramy, sociální sítě, dneska už ty nemáš bulvární novináři, kteří jsou schovaný za kozičkou, za autem. S foťákem, nebo aby ti někdo zavolal do hospody. Když jsme viděli s nároďákem, jsme v hospodě, tak jsme viděli, že do 15 minut na 100% tam přijde nějaký bulvární novinář. Už jsme pak museli jít do vlastních hospod, do ústraní. A proč jsme to říkali s tím? Měl jsi nějaký vzor, který si ti ve fotbalu? No, Maradona. Měl krásnou příhodu. To možná ta druhá nejhezčí fotbal, jsem zažil. Já měl Roberta Báďa, jestli ještě pamatujete. Ne. To byl Ital, Copánek. Ty má Netflixu, má ten dokument. Ne. No, tak to byl jako můj vzor od malička. A pak druhý jsem měl Raula. Jako vzor, měl jsem ho rád. Za Real, že jo. No a on přestoupil potom do Schalke, do německé ligy, na rok. Ještě půl roku předtím jsme hráli generálku z Realem Madrid, Eintracht, proti Realu Madrid doma. Tak tam Robinho, všichni tam byli, že jo, Nistelrooy. A já samozřejmě úplně nejšťastnější, že bych měl drz s Raulem, že jo. Písk rozhodčí konec, že jo, já jsem byl asi tak 200 metrů na druhé straně hřiště, že jo, každý k němu šel, takže jsem bez drezu. A on se pak zničil něco byl v Bundeslize, my jsme hráli proti Schalke, na Schalke. Prohráli jsme a já jsem po zápase nějak byl kousek od něj, tak jsem za ním přišel, jestli by mi nedal dres. A on mi řekl, že to, že jo, že mi ho dá v kabině, říkám. Tak to bez jsem někomu řekl, tak jsem mu řekl to vidět, ty zasrat. Víš, tak jsem vždycky řekl, já ti dám v kabině, a nikdy už jsem nepřišel, že jo. Jasný. No a já jsem ty večer šel do sprchy. Sprchu jsem byl jeden z posledních a Kustot, to byl velký kamarád, i tam jsme pořád zešel dělali prdel. Za mnou přišel tam na haty, prchu, ty. Že tam někdo čeká, říkám, no, kdo by na mě tady čekal, nešel, ty vole. Tam na tebe čeká Raul, říkám, byl si prdel, ty kretény, to hezky. A on je fakt ty kretény, říkám, no jo, to víš, jo, vole, nasrát. Ty máš tam, vole, tak já jsem říkám, bych šel na haty, vole, i bez toho ručníku, vole, si jdu. A tam stojí Raul, převlíklej s drezem. A říkám, a on slušný péro. A říkám, ty a pochválil ti péro, dal ti dres. Tak já, ty vole, kámo, dostal, ty vole, kde se dostal úplně klepačku, tak jsem tam začal za tu bednu s tím, jak jsem vyhazoval, hledal jsem svůj dres, jo. No, a ty krásu, jak to je frér, jako přišel. Kámo, hodinu po zápase přišel do kabiny a nasral mi teda tím, že prý hledal hráč číslo 17, že neznal moje jméno. Tím mě trošku nasral. Víš? To by mě nějaký nasral. Tak jsem měl vědět, ne? S kým má tu čest. To už v té době měl teda, sakra. Jinak. Ne, takže mám dres Raula, no, takže to takový splněný jsem. To jo, okay. To je dobrý. Tak ty vole McGregor, no, prostě. V dnešní době. No a to já jsem se chtěl teď na něco zeptat, ale úplně jsem to zapomněl, ty vole. Něco s tou sprchou, ne, asi? něco s tím pérem, nebo? Ne, teď jsem si vzal úplně vítr z plachet. Tak já zatím se budu ptát, jak přemýšlej. No, ptej se. No a za ty řepory jsi hrál jak dlouho vůbec? No, to bylo taky takový, já jsem tam začal vlastně jak začala ta korona, že jsem tam se začalo. Jo, už vím, na co jsem se chtěl zeptat. Takže jsem tam hrál, jako dá se to už nikoho celou. Nezajímá, kámo, sorry, tady jsme tady kvůli mě. Mě zajímalo, jestli jsi viděl Laviho, Lavický. No jasně. Jo. Já myslím, že se trošku inspirovali tebou. Tak hlavně si ty vole, to je přesně jak ty jsi tady nadával na to MMA shorties, ne? Tak to je přesně ono do píči, ty vole, abych to měl, ty vole, dostat, vole, procenta, ty vole. Ve všech, ty vole, nadpisech, ty vole, všech, ty vole, inspirováno mnou, ty vole.
až ty vole, konečně v tom filmu se mě trošku otřeli ty vole, protože víš, všechny ty seriály tam ty, prostě ty skandály spoznal, že jo. A nic nebylo. Až teď spadnul z toho balkonu, ne? Jo. No. Tak jsem říkal, možná jsem byl já, no. Možná. Ale vlastně měli poděkovat, že jo, já se to odtříval. Ty, ale že tě tam nepozvali taky na tu svatbu. Ne, protože jsou vůbec zakomplexovaný věc, zakomplexovaný blbec, vole, protože... Vole, jsem, ne, protože jsem po začátku na to seriálu pičoval, že jo, protože byl seriál a já jsem dvakrát napisoval, že to je píčovina, protože to, takhle, je to sranda, to je něco jako s tím, něco jako s tím Clash of Stars. Jo, bomba, chytlo se to, lidi to hltali, milovali, ale prostě oni to úplně přetočili někam. Že prostě jako fotbalista musí být na samém, protože on si z toho dělá, jako takhle to nefunguje v fotbale, on tam se sebe dělá úplně čuráka, ale dobře, takhle můžeš fungovat někde na nějaký třetí lize, vole, někde doma žlicích, vole, oh, nechci teda urazit doma žlice, ale, no, ale ta, tohle, co on tam předvádí, tak ty lidi dneska si myslí, že tady to... Je normální. A to potom řekne Limberský Fenin nadpisek, že a ty si lidi myslí, že takhle jako funguješ, jako, tak to nejde, jako, já bych si v životě jako... To je právě ta hodnota, potom co se, víš, já jsem se dostal jako na úplný vrchol fotbalový skoro, no ne úplně ten největší, ale jako hrál Bundesligu, mít ten přes to startu, tak prostě, a ty lidi si myslí, že takhle se chováš, je takový debil, že jo. A jako, a on to pak takhle pak se urazili, jako, že já jsem napsal, že neví o čem mluví, a to přeháněli to, no, prostě ten seriál byl vtipnej, ale musí se to nechat jako by pořád v té rovině, že to je prostě jako vtipný seriál, nesmí se to být, že to takhle je, že to takhle nežijou ani ligoví fotbalisti, jako. To je úplně, úplná, proto jsem byl jako to, já jsem to kritizoval od začátku, že to přehání. Protože ty mladí kluci si teď, co na to koukají, že začínají s fotbalem, tak si myslí, že... To je normální. Že se takhle chová jako normální fotbalista, ale to vůbec nikdo... To je jak s váma, s fighterama, že nikdo nevidí, co v tom vás vidí potom na štvanici, nebo vás vidí prostě nějaký turnej, a nikdo nevidí, že tam jsou 12krát týdnu, ale že tam prostě, víš... U toho fotbalu aspoň jsem si říkal, jak to říkám, na tom fotbale, víš, vlastně nějaký happy end, vlastně zahrál fotbal, dal si gól, vole. Tady toho máš prostě jenom dřeš, no prostě jdeš a každý den prostě dřeš jak debil a dřeš. A vlastně ten happy end, u toho fotbalu máš prostě to, víš, to... Aspoň peníze. No, peníze, máš tam jakoby, prostě v kolektivu, je to prdel, že jo. A tady to prostě jako prdel není, no, vlastně malácká trénuješ jako fakt. Jsem rád, že tady máme konečně někoho, kdo dokázal srovnat oba světy, dá se říct. To je pravda. Fotbal, MMA, no. Ty... Já jsem taky jako fotbalista velmi amatérský, ale to... Na kratě jsme si kopli. Jsi mě viděl, ne? S tím Číňanem, vole, z Paříže, jak jsem tam každýho rozsekal. Nechci machrovat. Na krétě já s tím Číňanem proti tobě a Artemovi. Artem sice měl žabky, ale porazili jsme je. Žabky, ty vole, ty strašný. Žabky, to je podle mě jako nejlepší obuv na fotbal, ale a, to je mu jenom já, jako dojem. Když je vedro, jak vůbec neklouže, jak ti nemůžeš nepřelobit kotníky. Vůbec to neklouže, ty vole. Třeba teď v pátek neklouzlo. Jo, to je pravda. No je pravda, ale tady, jak jsi říkal, prostě je to potřeba mít trošku nějakou úctu i takhle jako k legendám, kolik lidí si uvědomí, kolik si měl startu v Bundeslize, jak mladý si začínal, udělal si tady jako něco pro český fotbal. No, dostal se ho hlavně jako do podvědomí i prostě v Německu, že my tady máme dobrý fotbal. Já jsem to teď třeba to je vidět, to jestli to jako dost lidí. Já jsem začal dělat ten OKTAGON, tak za mnou přijeli teď jsem měl vlastně na Instagram, za mnou přijeli z Kikru. Kikr to je vlastně nic, kolik je nás v Evropě jako čtenější jako fotbalový magazín. Přijeli z Kikru a já jsem se dostal do Kikru magazínu z MMA, prostě jsem se tam dostal, že jo, prostě ty lidi i do buildu, takže jako to je pro ten, to jméno tam v tom Německu prostě jsem si nějakým způsobem udělal, no. A jezdíš třeba často ještě do toho Frankfurtu, nebo? Jako jestli tam... No tam vždycky jako jedu, jako když se tady cítím, jako že to... Nechtěnej. Že tady, tady takový, ti upadá sláva, že mě, tak jdeš jako, že mě jako tady to, víš, jako, že si chci jako zvednout sebevědomí, tak si vždycky nějaký zápas zajedu, víš, jako že fandím. Spíš tam jedu pro ty fotky udělat si, jako víš, jako si polochtaci, jako. Ne, ale já jsem s klukama tam, mám štěstí, že jsem se seznámil úplně strašně, jaký vypadal prdel. S tím šéfem toho kotle, já jsem vůbec nevěděl, že to je šéf nějakého kotle, jsem nějaký fanoušek, se pozval doma, jsem božal jak prasata, tam spali. A pak jsem zjistil třeba po měsíci, že to je ten šéf kotle, že jo. A od té doby jsme kamarádi, takže oni občas, jako, když si napíšeme, tak mě vemou, oni mají vlastní vlak, fanoušci Frankfurtu, protože už jenom mě nepouštějí do normálního vlaku. Tak mě občas se s ním domluvím, že na nějaký výjezd s nima jedu, nebo prostě... No jasný, chápu. A co peníze, investoval jsi nějaké, nebo jako z čeho žiješ, jak jsi jako jsem právě docela chtěl říct, že to Frankfurtu jsem jezdil, protože jsem tam měl byt a jsem koupil před 10 rokama byt, kterým jsem vlastně tenkrát žil v nájmu, pak jsem ho koupil a v Německu po 10 letech, když máš nemovitost, tak ji prodáváš bez daně a to jsem teď vlastně prodal, takže
to jsem investoval, to se mi docela povedlo. No. Ty se zvedlo, jo. Velký byt? 140 metrů čtverečních, no. Asi v centru, ne? Ne, v centru. Kámo, Frankfurt je nejdražší město skoro v Evropě. Tam, jako fakt tam, jo? Vůbec. Tam se po v centru nájem by si začínal 6 000 eurech. Tam jako vůbec. Hmm. A ty jsi byl někdy v Frankfurtu? Kámo, já jsem, bude to znít blbě. Chcete něco slyšet? Já jsem v Německu byl možná tak na hranicích jednou na horách, jinak já jsem v Německu nikdy nebyl. A je to daleko, viď? Frankfurt jako, je takovej malý New York, že jo? Oni tam mají jako tam no, oni právě tak jediný město v Německu, který je jiný. Oni tam mají ty mrakodrapy, no. Že jo? Jsi tam právě byl asi dvakrát nebo třikrát, že to tam je taky jako moderní. Tam je ta, že Evropská centrální banka, že jo? Takže víte, že já jsem zaprděnej tady prostě v Praze, mě nic nebaví, nikam se mi nechce. Mě baví jenom trénovat a nic jiného. Ani neprahnu po tom nikam jezdit. Někdy by někdo řekl... Mají tam levnější potraviny. Fakt? Jo, starý fotr říkal, no, to je pravda. To mají levnější, ale to je, víš co, vem si, že oni mají platy úplně jiný. Mají tam ještě levnější jídlo a tady v Čechách jsme dražší než Polsko, Německo a platy máme o dost menší. A ještě má horší kvalita. No a mnohem. No, že tam taky zajdeš na jídlo, vole, a máš tam pivo za kilo, no. A máš tam třeba ještě někoho z Frankfurtu, z těch hráčů, že se s někým bavíš třeba? Mám to. Nebo... Teď jsem měl štěstí, právě to bylo asi o tom fotbalovém asi můj největší zážitek možná i v životě, teďkon minulý rok v září. Měl můj spoluhráč, bývalej, měl rozlučku, se z něj stala mezi tím legenda, postoupil jsem do ligy, stal se nejlepší střelec ligy. A měl rozlučku, tak mě pozval, bylo z 50 000 lidí, já jsem tam měl malou, že jo, rodinu, ženu. Tak jsem ještě jednou vlastně před rokem vyběhl na tom plném stadionu, dal jsem tam góla. Jo, to jsem viděl. Jo. Takže toho a ještě tam pořád mám toho kustoda, no, tady tam už je asi... Pamatuju si ve fotbale, když jako chceš jako být úspěšný v nějakém novém klubu, tak si pamatuju nejdůležitější člověk v každém klubu je kustod. Nejdůležitější. To je dobrá rada do života. Protože kustod, okay. Kustod je ze všema za dobře. Kustod vlastně je za dobře, že jo. S trenérem, trenéry vyhazujou, kustod zůstává. Majitelem s fanouškama, protože má všechno. Má drezy, má lístky, Fred má všechno. Když pamatuju si, kustod, když prostě máš na své straně kustoda, tak si vyhrál. No a já jsem nekrát se snažil tomu Vaškovi Kadlecovi nějak, jakoby, když tam šel do toho Frankfurtu, jakoby chtít pomoct nějak, to paska asi nechtěl, aby jsme se kamarádili. Třeba si myslel, že... To je divný. Nevím proč. Asi o mě to slyšel divný, jste ale... Jste mohli spolu na kalbu nějakou. No a já jsem právě pořád byl o tom Kustorovi a on mi říkal, že to no, že... Jako na trénink a z tréninku domů. Že byl takový, víš, že jsem nechtěl moc začlenit. No, takže s tím kustodem, no, vlastně jsem pořád, takže já po každý to, když tam jedu, tak tam vždycky zajedu na stadion, vlezu mu tam do toho kumbálu, říkám, tyhle ty svině, vole, já jsem tady, vole, byl 4 roky, hrál jsem tady s Jakem, ty vole, jsem jako, odejdu do piči a příští rok se dostaje Nike, ty vole, já to tady odpracoval, ty vole, já tady dřel krev, ty jako, vole. To jsou tady legendární jdu, drezy. Kámo, takže já jsem tady tam přijdu a říkám, tohle si, ne, nebyl si to, nemůžu, říkám, jdi do prdele, ty 4x, jakou, vole, takže mi ty dáš tady, mi dáš, vole, kradu tam kopačky, že jo. Tvoj, jako. Jako to jsme měli snad na Libuši. Počkej, jako na to, ať nikdo nešahá, jako Ambro a tady tyhle ty. Jako, no. Loto. Loto, tak tyhle ty značky, to je jako top. Ale ono jako v Německu a tady je obrovský rozdíl, jo, že tam jako, hej, ty věci byly, no, nechci si to jako, ale to jako když se fakt snaží, tak ty věci má dobrý. Ale pořád je to jako, no. Když jsem měl kusí, jako balony do píči. Jako ale ještě v té době, ještě první 2 roky, co jsem tam byl Bundesliga, tak se hrál každý klub se svýma balonama. Až pak se udělal takový ten balon pro celou ligu. Ty jsi jako balon, ty pičo, to si kámo, to si... Kolik tam musel dát peněz do toho? To jako si musel na moje pičo dát ty balony, si musel dát před tréninkem do sauny, ty, aby se trošku zahřáli, ty vole. To bylo, když se po to hodí do kámen, ty vole. Jako balon. A on jako teda, ten kus to tam je furt stejné, jo? Ty už tam byl, on tam dokonce zažil, tam byl ještě jeden Čech, pán to si Karla Radu. Ale to je Teplice stoper, reprezentační, jako plešatej. Je tě trenér ženského národního týmu. Trenér. No to je nacionál v Teplicích a tam byl ještě 10 let přede mnou, že ten kustod už na třeba 30 let. Ty vole, to je držák. Kámo, ten ti vyřídí všechno. Ten ti vyřídí od pokuty u policajtů, přes ledničku, vole, všechno, co chceš, a ti zařídí. Já jsem tam jezdil, já jsem měl... Přes ledničku, policajty, a já jsem měl auto escort. A samozřejmě v Německu je taky zakázaný mít kouřený skla, jakoby ty vepředu. Zatmavený prostě. No, nesmíš mít taky, tady taky, tam vůbec, jo. A já jsem tenkrát měl A5, když vyšla, to vodilo. RS5. A ne moje, to byly ty operativní leasingy. No, ale já jsem se žil potom Frankfurtu a jak vyjedeš trošku mimo Frankfurt,
to Offenbachu, to je Offenbach a Frankfurt, to je prostě, to se nesnáší, tak jsem vyjel a policajti prostavili, že musím ty skládat dolů, tak to nějaký termín, dali mi lístek. Jsem přišel ten stadion, říkám Kustodovi, musím nějak vyřešit. Vyřešíme. Tak jsme se zvedli po druhý den po tréninku, jeli jsme za tím policajtem, vystoupil, to bylo, no, něco mu tam dával, asi nějaký lístky, ten policajt přišel. No, koukám, že už to sundal. A jel jsem, on mi to odpípal, takže tak, no, Kustod vyřeší všechno. Ještě mám jednu důležitou otázku. Jaký je tvůj nejoblíbenější noční klub jakoby ve Frankfurtu, jako myslím diskotéku? Má paní, kámo. Diskotéku jsem, já jsem to řekl blbě. Řekl to blbě, má paní a dítě, to je blbá otázka. Ne, já jsem byl právě proto, že tam ty lidi měli rádi a mají rádi. Já jsem byl trošku jiný než ty... Jakože věděl, já jsem ty, když jsem tam přišel, jako tak diskotek. tam byl japonský reprezentant, Inamo to natáčel, kam s Ronaldinem, řecký reprezentant. Všichni chodí do toho centra, do těch restaurací a já jsem klasický Čech, debil jsem chodil, tam je taková něco jako stodolní, prostě jenom prostě pivnice, bary, a já tam vždycky, když přijeli nějaký Češi za mnou, kamarádi, tak jsme vždycky šli tam, někam do hospody, já jsem vždycky chodil jako mezi normální lidi, jsem někam prostě ožil, že já jsem nechodil na diskotek, protože Frankfurt je spíš takovej klubovej, všude kam přijdeš, musíš mít košili, stričku tě nepustěj. A to prostě nic neříká tady, to prostě říkám přijít a mít, víš, rezervovaný stoly, košily. Ty jsi chodil v teplákovkách. Zakopni, jde tam, no, teplákovka to, Frankfurt, zapadneš do prvního pajzlu. Už 6. ráno si zdal prostě klobásu tam, že u nějakého to, nebo kebabu, nějakého Turka tam. Mají dobrý kebaby? Tam jí ty kebab pro každém rohu, ty ve. Rambo kebab, jo. Rambo kebab. Kebab je moje nejoblíbenější jídlo, takže... Jo? Chodíš tady kam, někam, jo? Jo, chodím tady, Gemize, kebab, corner. Jo? No tak kámo, ty bys si kámo ve Frankfurtu, ty tak si tam pojď na ten zápas podívat, tam budu mít. Tam budeš chodit, kámo, máš každý 20 metrů kebab, ale... Chodí Turci. No, asi jsi mě dostal, no, nalákal jsi mě. Kvůli tomu kebabu. To bych tam asi mohl jet to tam ochutnat. To se tam asi objevím. Pánové, každopádně, tohle je závěr. Je to závěr se mnou, jelikož já mám od 1 hodiny trénink a musím letět. Jenis tady vyřídí otázky s Hero Hero. A jelikož já mám za týden zápas, takže doufám, že tady to chápete. Budete muset, nic jiného vám nezbývá. A Marťas, já... Osobně ti moc krát děkuju, že jsi přišel. Budu rád, když se ještě někdy spolu takhle setkáme, nebo něco spolu natočíme, cokoliv, jestli se budeš chtít vrátit k tréninku, k MMA, já klidně s tebou spíchnu nějaký trénink, protože si vážím tebe jako legendy, co jsi tady udělal pro fotbal a teď už i českou MMA scénu. Takže já ti děkuju. Na kebab zajdete. A zajdem na kebab, no, ukážu ti tady pak nějaký kebab. Zpíval je ten, Orion to zpíval v PSA. Jak mají tu písničku? Všichni jsou už v Německu, znáší? Jo. Jak je to reál? Já taky jdu. Jak to tam je, vole? Všichni jsou už v Německu. Au Wiedersehen, já taky jdu. No. A tam jsi byl o kebabu v Berlíně. Kaufen v Kauflandu, vole. To je nejvíc, no. Dobrý, tak jo. Teď jdeme na otázky, které jste se ptali na Hero Hero. Já se s váma loučím. Moc krát vám děkuju za pozornost a doufám, že se máte fajn a mějte se hezky. Ahoj. Díky, čus.